musím ju natočiť. Na tú košku. Máš doma košikárske prouty? Ale ja som si od Jozefa Janečko, kde jo. Si doma pár proutu pichl do země, no, to obrašilo. No, ale tož to není ideálne. My to skončilo tak, že sme to vypadali jak dál. Ja to vypadá, že by to tak mělo jako... Tak jsem tam navázal a toto mám z 11, z 10 a toto mám z 8. Ale Boris, no. A už jsem nevěděl, jak to tam dáš, jo? Jo, hlavně rozměň zástavu. Vetá sa to nosil Geržá? No. Zastava, no. Říkali, už to nechce byť nová, tak ja som si to vzal na tých Židkov Čivnici. To je bez podpisu, jo? Šulákové. A to sa ti chtěl vášem předat. No. Jo. Teď je to dobré. Super. Já můžu... První nalískat. Ano, tak se moc. Na druhou, jasně, dostala to jako prvá. Ahoj, ahoj, ahoj. Já uspívaj se. No tam nahoře jsou taky naši možná. Den, kdy Vizovjané ovládli Děvínskou ves. Pojď sem. Týká se bude fajn potom. Krása. Taky stoupá, klesá vlastně. Někteří klesají rychle. No, no teď jsem to zapnula to. Úplně bezva. Krásný záběr. A mávej taky ne, jako... No. Nazdar, bratě Slováci! Nahne na Bratislavu! Balaši dobiju Bratislavu! Ano, napíšeme nové dějiny. Ano, přepíšeme dějiny. Tam bude, no, ale to je takové, co se jiný pohled. Jak se vytrhovat. Teď na Rakousko, jo? Takže kobyla je naše a teď bereme Rakousko.
Radši kdyby jenom dědek? Jako? No, neroztrhat. Teď jsem to zmíchala, bude mi zase. On je záležený, dobrý. Máme nového Gerža. Dobře mi, tak, ten má bofu. A dole vyjde hrad. Tady toho kameramana. Záležený.